Ahoj kamarádi, zdravíme vás všechny a to u našeho dalšího videa. A dnešní video bude plné velkých překvapení a to proto, že budeme rozbalovat tyhle barbínky, které ani nevíme, které jsou uvnitř. První Jasmínka vybrala tohle srdíčko, měly by tam být nějaké zvířátka, tak jsem opravdu zvědavá, co tam bude. Tak balení jsme otevřeli a je tam plánek, jak máme správně postupovat, že máme srdíčko namočit do vody. Namočíme a pak rozbalíme dárečky. Překvapení, co tam vlastně bude. Ale vypadá to, že tam bude nějaké zvířátko. Srdíčkový boxík dáme do vody a zjistíme, co se tam schovává. To bude ale překvapení. Podívejme se. Musíme opravdu chvilku počkat, aby jsme opravdu viděli, co se tam ukrývá pod tou barvou. No podívejte, je to boxík a jsou na něm obrázky. A hlavně je průhledný, takže si tam můžeme cokoliv schovat pro barbínky a uvidíme, co je uvnitř. No vidíte, tohle bylo v těch pytlíčkách. A jdeme dál rozbalovat, co to bude? Tam bude další panenka. Tak uvidíme vůbec jaká, protože bude opět zabarvená barvou a my ji musíme namočit do vody, aby jsme zjistili, která tam opravdu je. Podívejte, to je ona, je fialová. Není to sranda? Ale už se těším, až zjistíme, jak doopravdy vypadá. Otevření opět na nás vypadl tento plánek, aby jsme zjistili, jakou vodu použít. Máme použít vodu teplou. A vložit panenku do ní, neboli barbínku. Tak jdeme na to, ať zjistíme, jak doopravdy vypadá. Jsem opravdu moc zvědavá, jaká tam je. No, tak dáme do vody a zjistíme to, cubidub. Podívejte, pomalu, pomaličku se nám začne rozpouštět ta barva a zjistíme, jak vypadá. Není to úžasný, podívejte. Už se nám to rýsuje. Za chvilku panenka bude už mít svou barvu. Dva. Jedna, teď, wow, panenka je na světě. Není nádherná, tomu říkám opravdu překvapení. A teď se podíváme, co je v těch pytlíčkách. Určitě tam bude nějaké oblečení a nějaké doplňky. Wow, to je opravdu paráda, to se mi moc líbí. Je to opravdu překvapení. Mohu říct, že je to opravdu krásně vše zabalené. Podívejte, má tam vlásky, brýle, boty. Sukínku taky převlíkneme a jdeme otevírat další překvapení. Jo, barbínka se mi moc líbí, je opravdu povedená, podívejte, může mít krátké vlasy, dlouhé vlasy, no paráda. Tak nám ještě zbývají tři. O, tak tady to vybrala Jasmínka, vybrala další Barbie. A to bude Barbie... Mořská víla! Hurá, a jdeme ji otevřít. Jsem moc zvědavá, co tam bude za mořskou vílu. Není to sranda, je to opravdu zábava. Je to opravdu překvapení. A nevíme, jaká tam bude. Tomu říkám opravdu velké překvapení, takže se těšme, no, která tam vůbec bude. Podívejte, jak je to opravdu perfektně zabalené. Je to zabalené tak, abyste opravdu nevěděli, která tam je. Tak jdeme na to. Už se moc těším, až zjistím, jaká tam vůbec je.
3, 2, 1, teď! A jdeme na to. Wow, podívejte na ty třpytky, jak se úplně třpytí ta voda. Tyjo, to je krásný. To je úplně ohromující. Fakt geniální. Moc se mi to líbí. Wow, ta je krásná. A ty třpytky. Vypadá to, že už Barbie je hotová. Podívejte. Trošku do ní zatekla voda, tak se odkape a hotovo. A můžeme jít rozbalovat dárečky pro Barbinku. Jsem zvědavá, co tam je za překvapení. Ale koukejte, krásná ploutev. Náhrdelník, hřebínek. Je opravdu nádherná. Moc se mi líbí. Učešeme trošku Barbinku, umyjeme, podívejte. Ploutev vypadá, že už drží a držet bude a jdeme se podívat, co máme dál. Myslím si, že bychom měli Barbinku učesat, namočit do studené vody a trošku je Barbinku umýt, odlíčit ji od make-upu, aby byla krásná a nebyla pomalovaná. Když namočíte i studenou vodou vlasy, tak ji zružoví. Koukejte, Barbie je opravdu krásná, má i melírky jemné a mně se to moc líbí, je opravdu úžasná. A teď tu máme tramtarada, kufříček, kde jsou dva mazlíčci. Tak to otevřeme a zjistíme, co tam je za překvapení opět. Wow, už se těším, jak to otevřu. Těch je ale spousta. No, tak to jsem opravdu zvědavá, kterého z nich já budu zrovna mít. Ty jsou krásný, ty se opravdu roztomily. Jsem moc šťastná, že jsem je našla a myslím si, že si s nima budu moc ráda hrát. A jdeme na to, tam teda dá, jubí. A ten největší dárek, a to je Barbie, má 25 překvapeních. Jdeme na to, jdeme vše otevřít a hlavně se podívat na přeměnu Barbie. Koukejte, bude ze zlata, bude zlatá. No to bude žůžo, pojďme na to. Teď si otočíme a ze zadní strany, podívejte pomocí
Rysky sundáme papír a otevřeme ze zadní strany, jako počítadlo adventní. To určitě každý znáte. Podívejte, a už to tam je. Jsou tam samý dárečky v pytlíčkách a zase nevidíme, co tam je. Tak super, už to všechno vyndávám a za chvilku to všecko otevřeme. První se podíváme, jakou máme Barbie. Podívejte, je zlatá, není to legrace? No, ale určitě ji přeměníme a zjistíme, jaká doopravdy je. A pak rozbalíme všechny doplňky a podíváme se, jaký budou slušet. Voda. Tak super, šup hop do ní a zjistíme, jaká doopravdy jsi Barbie. Jsem opravdu moc zvědavá. Wow, to je krása, podívejte, ta zlatá voda s třpytkama. Není to tak krásný. Jo, ta voda třpitivá, to je opravdu nádhera. Je to moc hezký a ráda se na to dívám. Tram tarada a máme tady Barbie. Jdeme rozbalovat dárečky. Nejprve musíme obarvit tyhle dva mazlíčky, kočičku a pejska. Neboli to tak vypadalo, podívejme. Nejsou krásný? No, musíme sundat z nich tu barvu, aby jsme se podívali, jak doopravdy vypadají. Je, kočička, mňau. A pejsek, hof, hof. Jde se rozbalit další várka. Tadadá, podívejte, je tu snad všechno, co Barbie potřebuje. Má tam dvoje vlasy. Jedný jsem zvolila tyto, to jí moc sluší. A ty brýle, taška, wow, i zmrzlinu do ruky dostala. Není to nádhera? Jsem opravdu překvapená a jsem moc ráda, že jsem měla možnost tady ty barbínky všechny otestovat a podívat se vůbec, jak vypadají. Byla to opravdu zábava. A bylo to vše opravdu tak pečlivě zabalený, tím pádem mnoha překvapení a to se mně moc líbilo. Doufám, že vám se líbilo také a jestli se vám video líbilo, nezapomeňte mi zanechat like a kdo neodebíráte, odebírejte můj kanál a zase příště, ahoj!